Brášku, založili jsme nový kanál, kde nalezneš stará, ale i nová lore videa. Neváhej a dávej odběr. Ok, je to tady boys, počkej, jsem zapnul jména. Tak, jdeme na to teda. Springy versus Edward Cullen, ano. Pardon. Hnedka kombo od Edwarda Cullena, agresivně. S electrocutem ale. Já nevím, jestli electrocute je ta pravá runa. Já jsem na mysli jinou runu, když jsem říkal, že Alistar je OP docela. Zajímavý matchup, no. Užívám si ho. Takže paní Edward Cullen jde in, zapíná Ečko. Dobrý doč na bublinu, nebo špatná bublina, nevím. Ono je taky možný, že Springy vůbec nehraje zoubí, že jo. Třeba Edward nehraje vůbec Alistara. No. Ok, Edward dokonce zapl Erko. To vypadá hodně špatně. První zápas asi hodně špatný matchup pro Edwarda, bych řekl. Myslím, že tohle asi nemůže vyhrát. Springy má Flash Ignite, tady asi nebude ani možnost outplay. Dobrý dodge teda na bublinku. Dobrý dodge na všechno, ok, že by to zkusil teďka. Springy ale hnedka odflashuje a bude v pohodě, vem si ještě jeden flash, vlastně tam znova, nevím co tam všechno hodí, vole, 3 ignite, 4 skoky a Alistar je mrtvý, no. Takhle se hraje Zoubí, netrfíš nic, vemeš 3 ignite a zabiješ ho, super. Tleskám Zoubí hráčům. Takže Springy vede 1-0. 1-0, 1-0. A my jdeme na další zápas. Kohože to jdeme? G2 Machi třeba? Ok, Tristana versus Shyvana. To je lepší matchup pro Edwarda Cullena, si troufám říci. V posledních pár zápasů, zatím teda Springy vede 1-0. Edward má 0 vítězství teďka na svém kontě a bude muset dorovnat. Má tak speed, jo? A dvě helpotky. Ok, ale Edward Cullen jde hnedka in? Hodně agresivně, hodně agresivně. Řepáně Tristana si to může dovolit, jo? Tristana je silná. Springy má electrocute na Shyvanu. On jde jako AP, to tomu rozumím, ale možná s kometou by měl jít, ne? Nebo něčím takovým. Nevím, tam. No a další head jump. Hlavový útok. A to už je exhaust. Ale tenhle ten trade se Cullenovi hodně vyplatil teda, nebo Cullenovi. Cullen teďka bude furt jenom pushovat podle mě, netrefený E, zatím všechny potky má, jsou na tom na farmu, 26 k 11 samozřejmě, to je jistě Shyvana, bude muset jedině zabít nějak, no? Oponenta, a skáče in, vypadá to, že to zkusí teda, no píči kurva, jdeš si s ním hajzlu, no a Springy to vypadá, že teda zemře a máme to 1-1. 1-1 boys, takže půjdeme do třetí, poslední hry. Echo versus Garen. Zajímavý matchup. Zajímavější by bylo, kdyby byl třeba Garen versus Darius, ale to vyhrává Darius, asi já spíš. 1-1 už, 1-1. Kdo vyhraje, jde do finále. Kdo vyhraje, jde do finále. Na kterém hrajeme o Godlike Pack, ano. A Edward Cullen hnedka dává QE, neskutečný kombo. Springy mu to oplácí elektrokutem, ale myslím, že Garen vyhrál to na trade. Trošičku, maličko. Eková síla bude spíš v rychlých tradech. On bude chtít nastakovat tu pasivku na 3 staky a zdrhnout pryč. A bude chtít dělat tak dlouho, dokud Garena nezabije. No. A tím se mu to docela daří. No, tady je Ignite, pozor. Bylo možná trochu unáhlený od Cullena. Jak jsme na tom na farmu, co? Samozřejmě Garen vede o 5 minionů a má tady ještě solidní wave, Springy jde in, nevím jestli tohle bylo dost jako moudrý rozhodnutí. No. A Springy bohužel vypadává. Bohužel a Edward Cullen jde dál, škoda Springy. Ale bojoval si dobře, potlesk pro Springyho, prosím, potlesk pro něj. Zahrál dobře, měl ale špatný matchupy, poslední dva zápasy byly fakt špatný matchupy pro něj. Ok boys, teď máme dvě možnosti, buď to půjdete BO3 nebo BO5. Na co se cítíte víc? BO5 máte zase jako větší šanci napravit to, co jste posrali, že jo? Je to na těch dvou hráčích, hele. Je to na ní na těch dvou. BO5 chcete? Ok, LVX chce BO5. A Cullen taky, tak dáme BO5.
Jsem tady. Tak jo, boys. Edward Kalientara vede 2-1, bohužel jsem to neviděl, sorry, já jsem musel chcat. Jdeme na poslední zápas. Poslední zápas, je to finále. Teď se rozhodne o vítězi. LVXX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 
Třeba půjdeme do 5 her, zatím jsme viděli 3. A Twisted Fate versus Bard, OK. Let's go! Dost možná poslední hra, ale nemusela by být. Pojďme si ho zatančit před tímto finále, uvolněme atmosféru, která mi se dala kráje v tuto chvíli, protože oba borci do toho dali dneska všechno! Všechno! Celý! Svůj skill. A je jenom na nich, jestli to dokážou vybojovat! A vyhrát tu krabičku good life. OK, boys, hodně štěstí obou. Modrá karta od Edvarda neznačí nic dobrého. První lehce prohraný trade, každopádně nic z toho neznamená v tento moment. Na miniony oba dva borci naprosto vyrovnaně. Bard defuje kvéčku, teda ten heal bude pro Edvarda, vypadá to, že by asi mohl vyhrát i v tomto tradu. Bude tam modrá karta nakonec, podle mě jako měl si dát spíš žlutou, no, ale já nejsem odborník na Twisted Fate, že jo. LVX asi maličko nervózní, protože je momentálně 1-2, Edward Kalien má navrch. No a vyhrává i tam ten trace, tohle Edvarda hodně bolelo, ty vole. No LVX jde agresivně, má proknutý Halo Blaze, vypadá to, že teď trefí kvéčko a tohle to bylo hodně dobrý trade pro něj. Bard by mohl zkusit nějaký dive přes lůžko, že jo, přece jenom on může zhasnout turetu lusknutím jeho světelné ruky a pozor, tady dobrý trade, Exalt přichází na LVX a tady je to účko, možná, že by mohl nějak strefit, ne, nemá kvečko asi, ale to bude stačit, je to Ignite s kvečkem, máme to 2-2 pánové, 2-2, wow, takže půjdeme do 5. hry, půjdeme až full distance v této BO5 až do 5. hry, až do maxima, až do limitů, jdeme na to. Co tam bude? Taric versus Miss Fortune. Oh. OK, Taric čeká v křoví. Oba dva borci mají prezdy atak, takže se toho nebojí. Podle mě dobrá volba, podle mě nejlepší volba, co jsem mohl jít na Tarica. Prezdy atak a snowball. Já bych to šel úplně stejně, ale nedával bych Ignite takhle brzo asi. Každopádně, zajímavý trade, myslím si, že ho vyhrál Edward. Uvidíme, jak se nám to vyvine dále. No a tady je trefený stun, to bude Edwarda velmi bolet, pozor, dobrý edge od Miss Fortune. Pod nohy tady, to strašně bolí. Edward na samotné minimum HP, ještě kvéčko s autoatakem do Edwarda, ten trpí. Má ale healy, má healy, který nejsou zrovna slabý. Plus má zaplý potky? Uvidíme, co myslím, má 3 miniony, Miss Fortune má 13 minionů, tam ten matchup nebude o minionech. Edward může vyhrát jedině tím způsobem, že Miss Fortune go zabije. Jaký zabije, to nevím, ale jak by to šlo, pokud se na ní dostane přes snowball a zastunuje ji. A Miss Fortune zatím pušuje už půlka turety, mimochodem zapomínejme, že se hraje i na turety. 100 milionů turety. A nebo Frostbite na pozor, Edward Carrier jde do toho naplno, zapíná účko, ale Miss Fortune ho kajtuje, zdává Ečko pod jeho nohy a on se na ní nemohl dostat. On se k ní nemohl dostat prostě. Miss Fortune je moc rychlá. Na to, jak má velký dudy, tak se hejbe moc rychle. Já jsem myslel, že většinu žen, který mají takhle velký dudy, že je táhnou k zemi, ale jí to asi táhne dopředu. Neměl by se Miss Fortune kutálet třeba? Edward pořád ještě žije, bere heal. Znamená, že se z toho ještě nějak dostane. Dobrý snowball trefený, dává ještě stun, ten byl netrefený. A vypadá to zatím docela vyrovnaně, ale je tady dost milionů pro Miss Fortune, tady je ultimátka, tohle bude asi konec Edwarda Kaliena! Edward! Bohužel, to nedal, bohužel. A LVX vyhrává 3-2 v tomto těsném finále. 1v1 turnaje diváků. Čau, jestli se ti video líbilo, nezapomeň líznout lajčík, pověz do komentářů, z čeho si dostal infarkt a hlavně odebírej se zvonečkem. For you, come along and see it's true, but the world is